A dneska vítejte u Minecraftu. Je to 1.5.2, takže tam budou nějaké nové věci, já už ani nevím. Takže dáme si jméno. Devil. Dáme si seed. Taky Devil. Tak. Oh. Snad nás to vygeneruje někde dobře. Ježiš. Nevadí. A já jsem se rozhodl bydlet tady na moři, protože je to tam hezký, nespawnují tam žádný moby, takže já si tady za kamerou pár staků dřeva tady nakácím, takže já budu tady zpátky hned. Tak jo, já jsem zpátky, odtěžil jsem si nějaký dřevo, půjdu si obstarat nějaký to jídlo, vlnu a postavíme si barák a pak půjdeme do nějakého toho dolu. Tohle je můj první let's play z Minecraftu, a takže chtěl bych točit i dál, jestli bude i přes 2 palce nahoru, tak to udělám, druhý díl, a budu dávat díly v pátek, v pondělí, ve středu a v pátek, protože nemám na to moc času. Budu si to předtáčet, protože nemám moc času. Chodím na florbal a tak. Takže ještě tady zabijeme pár prasat. Tak. Tady ještě jedno. A budeme hledat ovce. Budeme se stejným uhlí. Ne. Tady je další. Tam jsou pumpkiny. Se budu hodně. V budoucnu určitě, když najdem, v budoucnu bych si chtěl udělat vám takový tutoriál na wheat farmu a wither skeleton farmu, jestli byste chtěli, a melon a pumpkin farmu udělat, a pak hodně XP farmu a pak bychom postavili mob trapku, ale to hodně ještě předbíhám, nevím jestli budu vůbec ještě ten druhý díl natáčet, takže ten první bude takový ten kratší. No a do příštího dílu bych chtěl si postavit barák. Do příštího dílu postavíme barák. Takže máme další. Chtěl bych si možná udělat pod vodou, nebo si nad mořem. Nevím, ale tam jsou ovce. Tak sem určitě půjdem. Ještě mám nějaký blok, jo, mám hlínu. Tak. Určitě bych se zabydlel někde buď tam nejdřív, a pak bychom teda udělali ten barák. Vypečím to jídlo. Vezmu tady ty krávy, teda ovce, promiňte, a určitě bych udělal ještě automatickou stromovou farmu, nebo koukal jsem to od někoho,
Ne, že tam bude zase někdo psát, že jsem to okopíroval, sám na to dělal tutoriál, ať to udělám, teda to uděláme, takže fail, fail jako prase, takže se vydáme pro ty věci, tak. Doufám, že budou fakt ty 2 lajky nebo víc, protože fakt bych byl rád, kdyby byl nějaký odběr, nebo ty palce nahoru, protože jakoby točím už poprvé jako, protože už jsem tam jednu dával, ale tam jsem nemluvil, takže to je zmluvení ten Minecraft a trošku prozkoumáme ten důl a pak to ukončím a můžete se těšit na druhé díl, kde budou právě ty ohlasy. Takže já už nevím, kde to bylo. A myslím, že tady někde. Jo. A tady to podle mě už někde bude. Jo, tam je to. A nevím, kde jsme, ale to je jedno. Jak bych se čel, no, ne. Je možná. Nevím. Čekaj, kde byly ty ovce? Ty jo. Musíme to najít rychle. Chci přijít o věci. Jo, tamhle. Tady. Já do příštího dílu to zkusím takhle malinko zarovnat a postavit si tam domek, barák. A to bychom to šli do toho dolu. Spíš zítra to bude o takovým tom stavění baráku a jinak z tomu domu postavím k tomu i malou farmu, to udělám s váma, možná ještě v dnešním díle, jo, ale máme tady důl, takže to je super, a se třeba nějak dostat tam nahoru, hop. Tak, tady mám tohle, tamhle jsou věci. Tak. A co je od novýho peče, jsou beacon, to si pak někdy postavíme a protože ty 3 hlavy Wither skeletonu, to jsou takový skeletoni, které jsou černý a drupují takový hlavy a potřebujete 3, takže to si někdy uděláme. Se tady ještě takhle tady vykopu, udělám si tady takhle provizorní domeček. Barák teda. Tak, kopem. Hop. Ten díl je natočen v neděli, 2.6. nebo 5. teď ani nevím. A teď si to tady ještě taky trošku vykopu. Tak. Vím, že tyhle začátky jsou takový ty nudiny, ale musíte držet chvilku, pak budeme určitě hodně stavět, uděláme si iron farmu a tak. Jdem z tohohle dřeva. Tak. Hop, ty jste ještě trošku jezdí. Tak, spíme se. Tak, budeme těžit. Asi ještě udělám takhle furnace.
Tak. Mám hnedka železo. Koukal jsem se na ostatní let's playery a koukám na Gonkyho a tu ovčí farmu bych si chtěl taky udělat, protože se mi to hodně líbí. A automatickou farmu na krávy a určitě to fakt hodně moc předbíhám, protože já nevím, jestli vůbec budou ty 2 lajky nebo aspoň nějaký ten odběr. No, a takže to ještě takhle peču to maso, že si vyčivím takhle. A určitě v tom příštím díle bychom teda postavili nějaký ten barák, pak dalším, no to udělám překvapení. To vám nebudu říkat, protože to chci překvapení. Tak. A určitě to bude nějaký dobrodruh, že? Na to se můžete těšit. Tak. A já to tady ještě takhle vyjím. Tak. Tak a tohle to bude pro tento díl zatím konec, takže se uvidíme příští díl, takže se mějte, ahoj.